Zkrachovalý Mikuláš. To je ještě zkrachovalý čerty. Krize se podepíše na každý. Počkej, to hodím aspoň tohle. Takhle. Se nevejdeš, člověče, jsi moc dlouhej. Asi metr má. Že se nám ten andílek povedl. No? Jak červená karkulka. Tady mám. Andílek je hezký, no. Andílek je hezký, no. Dáme si to pivo. Už nepo. Vlastně díčečka.